Boys, ahoj! Čest a sláva všem marveláckým fanouškům. Dneska je tady se mnou Hovoris, Filip Málek. Filipe, čau. Ahoj, díky, ahoj. Že jsi přišel ke mně na YouTube, už po několikátý, moc si toho vážím. A víš, čeho si vážím ještě víc? Že jsme spolu vymysleli, výhradně ty teda. Ale, prosím tě. Tuhle dnešní battle. Dámy a pánové, docela dost se vám líbilo video Hádej, kdo jsem z Harryho Pottera, na který máte odkaz tady. No a něco podobného dneska převedeme do Marvel světa. Máme připravené kartičky, které vypadají takhle nádherně, ještě jsme to stříhali. Vynikající kartička. A těch kartiček je prosím pěkně 60. Já vyberu kartičku Alešovi. Předám mu ji a on bude muset uhodnout postavu, která je z MCU. Bude muset uhodnout, která je tady napsaná. Když to neuhodne, prohrál. Přesně tak. Jedeme na body, což znamená, že kdo za dnešek získá míň bodů, tak prohrál úplně. A jaký jsme vymysleli trest? To se dozvíte až na konci videa. Fakt? Abyste dokoukali, tak musíte poctivě koukat a uvidíte trest. Přesně tak. Takže, jak se to říká, jdeme na to! Filo, když už jsi tady, tak prosím tě, já jsem ti slíbil, že ti dodám DVDčko s filmem Revival Clip života. A samozřejmě brožuru, ve který mimochodem je s Filou i rozhovor. Takže pokud náhodou si to chcete přečíst, a já věřím, že jo, tak se podívejte do popisku videa, kde najdete odkaz na to, kde tuhle brožuru získat. Je to jako součást merče. Filo, je tvoje. Moc krát děkuji, já si rád přečtu. A za to vytahuj kartičku. Můžeš, tak já ti nějakou vyberu. Ale losuj, pořádně to promíchej. Tak. No, bylo pěkně zmuchlaný. A mám pro tebe. Výborně. Já samozřejmě vůbec nesmím vědět, co to je, to by zkazilo úplně všechno. Tak, a Filo. Nekoukám. O! Tak. Dobroš. Můžeš se ptát. Ne, ty začni. Dobře. Je moje postava záporák? Ne. Takže se ptám já. Aby jsme to dořekli právě. Když já se na něco zeptám a Aleš mi odpoví ne, tak se ptá Aleš. Přesně tak. A když odpoví ano, tak se můžu ptát dál a máme jenom jeden pokus na uhodnutí. Prostě řekneme jedno jméno, špatně. Tak jo. Nesmí zaznít jména víc superhrdinů při jednom hádání. Musíme zkrátka to uhodnout, nebo musíme si myslet, že jsme si aspoň jistý, aby jsme řekli to jméno. Jakmile ne, že se netrefíme, tak jsme prostě prohráli a ztrácíme ten bod. Tak je to jasný. Je to jasný. Moje postava je Klaďas. Ano. Vynikající. Je to Klaďas se třeba s magickýma schopnostma? Ano. Ano. Oh yeah! Je to žena? Ne. Aj. Dobře, takže moje postava je Klaďas. Ano. Je to muž? Ne. Když se ptát, tak jsem prohrál. Hele, dobře, zkusím. Pokud ne, tak ztrácím bod, je to jasný. Jsem Doktor Strange? Jo. To není fér. Tak, to není můj fér. První bod za Doktora Strange. To jsem byl já. Black Widow. A já jsem si myslel, že to jako uhodneš rychlejc, že budeme aktuální, že odkážeme na to, že za pár dní už je v kině Black Widow a že tady u mě na YouTube na ní najdete recenzi, protože hned 9., což je tenhle pátek, tak jdu na ní do kina. Já bych to uhodl. A ty jsi mě nepustil k slovu. Ty jsi věděl. V tom případě teď budeš začínat ty, jo? Já ti dobře. Vylosuju teda postavičku. Mám trošku strach, jakože. Jo. Nekoukám? O. Dobře. Tak já jakou to by dal. Tak jo, můžeš začít. Dobře. Je moje postava Klaďas? Ne. Dobře. Tak to je takový klasický začátek, tak já to vemu trošku obklikou. Je moje postava součástí Avengers týmu? Jakoby jo. Ale až od určitý chvíle. Jo, takhle, pozor, no tak to může být až na Infinity War třeba, jo, není dobře, tak no tak to jsem si vlastně moc nepomohl, no. Protože v tu chvíli je to celý Avengers team, no, jo, právě. Výborný, je to muž? Ne. Výborně. Dobře, takže moje postava je záporák. Ano. Je to muž. Ano. A je to normální člověk se superschopnostma?
dokud jsi byl v tom normální člověk, tak bych řekl ano, se super schopnost mane. Takže normální člověk, tak. To mi stačí. Mhm. No, tak já teda, co jsem zjistil vlastně, že teda nejsem muž, jsem zjistil. No. Takže jsem žena teda, předpokládám. Výborně. Nemůže to být nic mezi. Není to nic mezi. Mohlo to být zvíře třeba, že jo? Mm-hmm. Což není. Není to zvíře. Není, takže ano, takže právě takže dá. Ano, takže ano. Tak. Moje barva kostýmu je červená. Taky. Taky. A? Dobře. Takže ano. Ano. Mhm. Má ta postava i vlastní seriál? Ne. Ne. Tak, dobře, tak teď já. Takže je to normální člověk. Tak. A má teda nějakou technologii, kterou ohrožuje lidi. Umí lítat? Ano. Dobře, dobře. Má ta postava v MCU dceru? Ano. Dobře, dobře. Dobře, dobře. A nenávidí Starka. Jo, jo, tak to už je asi, ale asi jo, asi jo. Nenávidí Starka. Výborně, už se k něčemu dostávám, už dostávám. Jo, já myslím, že už víš. Ale nemůžu předbíhat, teď to trefím špatně a dopadne to špatně. Jo, takhle. No. Nechceš to risknout? Nechci to. Já totiž vůbec nevím. Já to nechci risknout, já myslím dobrou otázku. Pokud má mimozemský vybavení, nebo? Ano. Dobře, výborně. A je skončil v tom filmu ve vězení. Ano. Já vím, ale jestli to neto, je to Vulture. Je to tak. Jo. Jedna. Spokojenost. Co jsem byl? Kapitánka Marvel. A. Ne, nenapadlo by mě to vůbec. A zase jako, takže je Avengers. Já jsem ti odpovídal, jsem se pravdivě. Jo, přesně tak. A barva kostýmu červená taky. Dobro, že hele, jedna. Což znamená, že tahle postava, poslední pro dnešek, bude rozstřelovat. Dobře. To je něco těžkýho, doufám. Jo. Je to těžký. To prdele. To neuhodneš. Já myslím, že tohle bude opravdu jako hodně hustý. Jako finálový soubor. Teď to bude fakt finálová bitva. Dobře. Takže předpokládám, že jsem záporák. Ne. A já jsem hrdina. Ne. Tak vím. Už vím. Počkej, no hrdina, jak se to veme, že jo? Tak jinak, antihrdina. Antihrdina, no to... ano. Tak v tom případě pokračuj. Ne. Ne, pokračuj. Antihrdina, no, tyhle, jako asi, jestli jo, já doufám, dobře, že to tak beru. No, antihrdina je záporák, ne? Jo, ale jakoby ale, jo, menší záporák než normálně. Tak. Dobře, je můj oblek černý. Oblek, ale jako jest, tak jinak, jsem... Já tuším, že jo. Dobře. Myslím si, že tak nějak jako jo. Jako... Tak jinak. Mhm. Jsou to jakoby v úzovkách dvě postavy v jednom? Jakoby ne dvě postavy. Ne. Dvě postavy, ale jakoby dvě bytosti. Ne. Ne, dobře. Tak. Dobře. Tak já teda nejsem záporák, ne, jsem zjistil. Hele, zkusím to, jsem zvíře? Ne. Ne. Ale vál. No, protože jako... No to pochopíš. Nejsi zvíře prostě. Jsem antihrdina. Jsem muž? Ano. Mám nějakou technologii? Já myslím, že ne. Ne, dobře. No, dobrož. Ty vole, v tom se člověk hrozně ztrácí. No právě. To je strašně těžký. To je fakt strašně těžký. Nejsem zvíře, tak já nevím. Mám tu postavu, třeba ne teď aktuálně, jo, ale tak sleduješ moje videa, mám ji na tričku. Tak to o tom pochybuji, že bys jí měl. To ne. Takže nic, ne, dobře. Nejseš. Jsem nějak spojený s mimozemšťanama? Ne. Dobře. No tak já už asi zabrousím tak nějak, není to zvíře, není tohleto. Jsem součástí Avengers týmu, se nebudu ptát, protože to je strážců galaxie. Ano. Ne. Tak když to budu brát asi spíš jako komiksově nebo třeba podle figurek, kdybyste nevěděli, sbírám legendární kolekci Marvel figurek, tady v tomhle videu se na ně můžete podívat.
Je moje postava třeba jako zelená? Ne. Ty vole. No. Tak, no, takže... Mám teda nějaký super schopnosti. Bych tak hádal. Taky... Já teda doufám, že ho popisuju jako dobře, ale ne. Dobře, tak jo, tak jo. Já jsem součástí Strážců galaxie, no tak to... Jo! Jo! Počkej, ale on to není záporák, jsem se dozvěděl, že jo? Tak se zeptám se ještě radši jednou, je to záporák? Není. Dobře, tak teď to musím uhodnout, teď to musím uhodnout. Jsem nějak spojený s Avengerama? Ne. Jo, jako tohle je hodně těžký. Je to hodně těžký. Strážci galaxie, není to záporák, jako... No jo, no. Ani zvíře. No tak jasně, tak v tom případě je to asi teda člověk, že jo? Ne. Taky ne? Taky ne. A jako tohle taky ne? No. Ty kráso. Ale až to budeš vidět, tak fakt uznáš za pravdu, že to fakt člověk není. Mhm. No. Ty jo, to je malec. Mám určitě... Já se zeptám chytře. Mhm. Mám... Ne, to ne, nemůžu... Ne, já nechci se ptát, tak já jsem se chtěl zeptat, jako jestli mám něco společného s Peterem Parkerem. Ale to je takový... Ne. Ne. Ne, tak. Ale tím, že jsi jako chtěl zeptat a nezeptal, no, dobře, tak já ti dám ještě šanci. Děkuji. Ty vole. To bohčal. Ty vole, ale já fakt přemýšlím. Jsem člověk. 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 Nejsem zelený? Ne. Tak se teď. Ty kráso, já nevím, já fakt nevím. Součástí Strážců galaxie. Těch moc není, ale... No. Ale v komiksech je teda hodně. Jako Strážců galaxie. Já asi. No. Dobře. Já už jsem úplně i zapomněl, co chlap nebo ženská. Jsem ženská? Ano. No, nevadí, zkusím to. Jsem Nebula. Ne! Nejseš! Tak jsem prohrál! Jo, Mantis! Jo! Co jsem byl já? Killmonger. To mi nenapadlo vůbec. Dobře! Vyhrál! Vyhrál! Ale musíš uznat, člověk to není. No není, není. No, tak jako to bylo hodně hustý. Ty ježíš, tak to je. Ty kráso, tak tohle bylo napínavý až do samotného konce. To mě teda zajímá. Jakýže je ten trest? Trest je následující. Máme tady připravenou provizorní podložku. A tady máš papír. A tvůj úkol je, vylosuješ si jednu postavu. A máš minutu na to jí nakreslit. Aha. A pak diváci hádají, co je to za postavu. Paráda. Ne, tak to nejde! Tak mám vylosovanou postavu, kterou já se teď pokusím nakreslit tak, aby byste v komentářích následně mohli hádat, kdo to je. Tak počkej, odpočítám ti minutku. 3, 2, 1, teď. Já jsem takový malíř, ty vole. 3, 2, 1, stop. Dámy a pánové, já doufám, že to vidíte. A v tuhle chvíli je čistě na vás, abyste do komentářů napsali, co si myslíte, že je to za Marvelovskou postavu z MCU. My doufáme, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, dejte nám to rozhodně vědět, dejte like. Samozřejmě pokud ještě nemáte, tak důležitý je odběr. Protože... Bylo, bavilo tě to? Mě to bavilo, já jsem spokojený. A já bych to viděl na odvetu. To všechno, ale záleží na tom, jestli u tohohle videa bude aspoň 15 lajků. Je to na vás. Čau, ahoj. Co to je? Já fakt nevím.